Takže zdravím všechny diváci a diváčky, vítejte u dnešního videa. Dneska se rozhodnu natočit FNAF 3, tady ho vidíte. No a jsem dneska v posteli, je tak velká zima a už jsem chtěl udělat video, jak jsem dokončil FNAF 3. Jak se mi to nepovedlo, zaseklo se mi to, tak jsem musel začít znova, ale tentokrát jenom ve čtvrté noci. Tak. Tři tečky. Wow. Tři tečky. Hele, tady je. Sister location? Hele, slyšel jsem sister location. Je to pravda. Počkat, vážně. První audio a dám audio a pak kamera. I když nevím, kde je, ale tak toto bude nejlepší způsob, jak zatím sehnat springtrapa někde daleko. Aspoň trochu. Ježiši. Proč jsem to já nepřepnu? Hele, přichází, že jo? Kdo tady přichází? Ne. Springtrap už je tady. Vidíte ho? Tady. Přepravte se. Počkej, cože? Ještě jednou. No, ani trochu jsem nelek. Já už jsem byl na něj připravený, ale v pohodě. Já už jsem, když jsem hrál ten minihru, tak jsem hrál za asi Fredbeara, anebo ten Golden Freddy. A prostě nic tam nebylo, kromě chození a došel jsem do exitu. Nic o něm nevím. Takže teďka musím pěkně dávat pozor na Balloon Boy. A hned přepnou na něco jiného. Hele, tady je. Hele, šel jste na SMK, je to. Tady je ten Balloon Boy. Hello. Počkat, mám je vyhnat sem, ale... Dělej, rychle. Tady v téhle dílu je nejtěžší v tom, že musíme všechno opravovat. Což se mi to, počkat, moc nelíbí. Kamera, rychle dělej, jinak já scípnu. Počkat, tam je Freddy. Už ho vidím. Ten je pěkný málem zabil. Ale byl to velký postup. Freddy, ty jsi byl pěkně chytrý. Je. Tak teďka jsem se lék. Přiznám se, ale teďka jsem se lék. Pokus číslo 3. Jdeme na to. Stop! Přesaň? Děkuji. Přesaň! Čtyři noc. Prostě...
Takže my dáme to tlačítko sem. Kde je? Čau, skentrape. Co pak ty teda děláš? No, mě straší tohleto. Nevím vůbec, co to je. Je to animator. Lag? Lagy! Vidíte toto, co já? Lag. Lagnulo se mi to 100%. Jinak to takhle nemůže být. Cože? Vidíte toto, co já? Pokud ano, tak gratuluji. Ale prostě když to přepínám, není tam jakože trochu rozmazané. A ještě za ním Freddy. Vidím ho. 100% na mě vybavne v téhle chvíli. A pak na mě vybavne ten. Jsem připravený. Dej seš, tady mě vybavne. Takže ventilace. A za chvilku mě za... Hele, mně se to laglo, jo? Možná se nic neviděli, ale... Opravdu, vidíte to, co já? Já přesně to, co já vidím. Tam je springtrap. Oj. Já to nedám. Potřebuju audio device, aby se mohl zahnout pryč, ale bez té audio to nepůjde. A ještě ventilace. Ne, to mě zabije. Nachystejte se. Všichni se nedívejte. Vybavne mě ta... Počkat. On mě nevybavnu. Kde je? Kde je? Já nechci nikam dívat. Kde je? Vidíte ho? Vidíte to? Nebo ne? Je teďka 2 hodiny. Já ho vůbec nevidím. Ano, jsem slepej. Ne, počkat. Ventilace, nikdo se nedívejte. Na nás vybavne. Bohdě, žijeme. Ale počkat, kde vůbec sakra je? Počkat. Slyším furt divné zvuky. Ve ventilaci... Ne. Furtže! Kámo, ne, teďka jste to určitě všichni viděli. Oh, shit. Na mě vybavnul čika. Ale za ním ještě springtrap. Oh, se to bolí. To strašně bolí, když chcete, když jste připraveni na springtrapa a vybavne vás čika a za ní springtrap. Je to takový hajl. Bože, ne. To je strašně špatný pocit. Natáčíme 9 minut. Hele, ještě jedno. Zkusíme to ještě jedno. A kurva, kámo, ne, to je strašně nepříjemný pocit. Jo, už jsem připravený, springtrape. A najednou vás vybavne čika, ne? Tantom čika. No, už mi to nelaguje. Počkat. Co tady je? Cítím to v kostkách. Cítím to v kostech. Kde je tady? Počkat. Ne, já jsem dal ventilation, já jsem blbec.
Já tam nejradši Rebold a... Ale tentokrát jsem udělal ten největší chybu. Dal jsem ventilace. To bude trochu trvat. Nebo ne. Jaké blbé zvuky tady slyší? Ne, ne! Děláš si prdel! Tohle to je... Já to screenshotuju. To byl Puppet. Jsem se lék. Ne, já jsem ho nevyfotil. Puppet už je ve čtvrté noci, jo? To jsem já tak nevěděl, ale... Poprvé na ně šel prostě Puppet. Já jsem se lék. Já jsem se lék. Foxy je vždycky ten nejtajemnější. Foxy mě překvapil. Ježiši, ještě k tomu... Já tady stípnu. Teď je na mě vybavné screenshot, jo? Nebo ne? Ale za chvilku ano. Jsem připravený. Nebo ne? Já se neodvážím kouknout do té kamery. Takhle to prostě vyčkáme, kdy by nás udusilo. Čau, Springtrape. Počkat, já nechápu, proč je tady Balloon Boy, když je tady Phantom Balloon Boy. A ještě Mango, když je tady Phantom Mango. Jsem připravený. No vidíte, říkal jsem, jsem připravený. Ale poprvé ten Puppet mě vybuffl. Ale když mě kámoš nebude věřit, tak já se snad zabiju. Protože Puppet, ale ve té noci Puppet je strašně... Jakože nikdy jsem to neviděl. V životě, nikdy, v reálu, v mým videách. Jsem rád, že jste to taky viděli. K tomu ještě Foxy, čeká. Ještě Mangle, vlastně Mangle už jste viděla, tak viděli taky, ale koho jste ještě neviděli? Já si to trochu popřemýšlím. Jo, ještě ten... Shadow Bonnie, ale nevím vždycky, kde bude. Hele, audio error. Audio device, počkej rychle, dělej! Jsem netrpělivý. Slyším nějaké divky. Opravdu to slyším. Slyším to! BB je spíš v té exitu. Počkat, cože? Počkej, ještě počkám na ty audio device. Ještě na ten audio. Hele. A teďka Rebel Owl. Teď jsem rád, že jsem nezmáčkal ventilation. Jinak já tady... nevím proč. Hotovo? Hotovo? Děkuji. Kde je? Tady, jo, tady. Zkontroluji si ventilace. Tady. Tady je. Ne! Sakyš. V pohodě. Je to jenom Balloon Boy. Ještě je to v pohodě. V dnešním dílu nás jenom nevýbafnu... Mangle. V dnešním dílu nás nevybuffnul Mangle. Počkat, slyším někoho. Hello. Furt tady něco hraje. Hello. Nemám dobrý pocit. Mám divný pocit z toho. Ne!
Viděli jste to? Tady někdo proběhnul. Vím, že je to screen grab, ale... Ne, já jsem neměl dát kamera systém. Já tady scípnu. Pojď, rychle exit. Počkej, nikdo na mě nevybav. Pohodě. Je teďka 2 hodiny. Teďka... Jenom počkáme, než nás zabije ventilation. Než se udusíme. Je teďka 3 hodiny ráno. A dneska je čínský nový rok. Počkej, cože? Tak já jsem si teda Freddyho nevšiml, ale za chvilku dál.